Strana 44, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte chybějící čísla v řadě. Tak se dívám na tu první řadu a skládá se 220 000, 240 000, 260 000, 280 000 a jak ta řada bude pokračovat. Tak co se děje tady? Mezi těmito dvěma čísly tak tady je navýšení 20 000. Funguje to i dál plus 20 tisíc se rovná se, ano, 260 tisíc, plus 20 tisíc, 280 tisíc, takže když já přičtu 20 tisíc, tak tady by mělo být 300 tisíc, a když přidám i dalších 20 tisíc, tak tady by mělo být 320 tisíc. Tak, tohle je můj názor na tu první řadu. Tak a vy si chviličku vypněte nebo přerušte video a zkuste, co se děje v té řadě a zkuste odhadnout, jak budou ty řady pokračovat. Tak na chvíli přerušte video. Tak máme bezvadný. Tak co se dělo tady? Mezi těmi čísly 985 635 a tak dále 900 80 635. Tady zůstávají, dívám se, jednotky, úplně stejné. Tady se něco děje v tisících. Mhm, jasný, minus 5 000. Takže když bychom to tady vzali, 965 635 a 960 635. Stejný názor uvidíme, až se podíváme na řešení. Co se děje tady? Tady, aha, tak tady ubývá, ubíráme 600, že jo. Takže tady, když ubereme 600, tak to je no, 756 534 a 755 934. Tak, podíváme se. 700, 934, ano, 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 bezvadný. Tak pokračovali jste v té řadě správně, našli jste tu logiku v té řadě, co se tady dělo, tak to jsem rád, umíte dobře počítat.